A Michal řádně nakouřený. Řádně nakouřený. Ale taky se děl, taky dělal. Taky dělal, ale to půl možná. Nazdar kamaráde, co prý máš ty vole, na čem jezdíš? A on koukal, ty vole. Já prý mám javu 350. Já prý mám javu 350. To říkal on. Já jezdím na HSku. Hele, to je začal smát okamžitě. Co prý máš? Ne, to určitě ne, to je jenom Je to pravda. No dobře, šel tam motorka. Řekni nám tu studnou vodu. To prý kopal jsem vodu, hele, teď to přijde, já jsem kopal vodu. U pana bratra. Hele, přijdu tam, brácha, ty vole, říkám, kde Bobeš? A teď jsem měl vždycky jak vidíš za ta lopata. A já, Bobeš je v díře, tak já nevím, ten čurák, kopal, obnažil základy baráku, říkám, Bobši, ty teď jsi pod barákem. Ten barák, ten stál, vole, říkám, ty na boží slovo teďka už jenom. Říkám, hele, a teďko, brácha, tady máme nějaká roura vyražená z toho baráku, ne? A já, dobrý, tak jsme ji furt kopali, říkám, Bobši tady není. Říkám, ty vole, tak jsme to zahrabali. Zase, až jsme vedle, dopuzal, vykopali jsme druhou díru. Já už nebyl vidět, ty vole, já už nemohl, říkám, ty práce skurva, já to bude snášet. Já netahali člověk prostě. Hele, já zase, takže mi to tady padá to pivo. Zase jsem zmizel, Bobeš toho hovadu tady byl vidět, tam vždycky jenom ta lopata byla, říkám, ty vole. To bude video, ne? A já, dobrý, tak jsme to zase zahrabali. Vykopali jsme třetí díru, nejlepší Sloven, 3 díry to byly, jo. Ten barák už byl celý ten mlástaný. Počkej, Bobši. Ať se propadnou velebnosti do západního Německa. 3 díry to byly, ale to bylo všechno. Hele, ale poslouchejte. Obnažený základy toho baráku. A já, obnažil si základy toho baráku a on. Přijel stání táta, hele. Ty čuráci, teď to vám to spadne ta zeď, hele. Teď si viděl, my byli jak ty, a je to, tip a ťap. My byli říkali. My to rychle zahrabali, aby to... Ahoj, idioti, já jsem vám říkal, kopejte tady, tak jsme se kopali vedle, to byla na třetí poslední díra. A Bobeš, ale já si na chvíli odfrknu, ale já tě vystřílel, jsem kopal. To bylo úplně. Hele, teď to bylo, poslouchej, pointa. Říkám, ale za chvíli začne pršet, já tě vystřídám. A já, dobrý, kopu do první kapky, kopu. Chceme za chvíli, říkám, kde je ten čurák, jo, já furt kopu. Ta lopata měla za 20 kg už. Hele, a jak jsem se vyškrápal, horko těžko si díry, hele, a brácha. Nalejni rynku, já bůh taky můžek, hele. Opřenej o baráka chrápa, je tam si čuráku, já tam kopodí jako kráva, ty ano, a když si tady chrápeš, jo. Já jsem prý trošku asi zaspal. Když to fakt natáčel, jo? To bude ne. To bude video dne na tom. To bude na tom, no. Dej to tam. Dej to tam.